Guten Tag hier aus Dubai, Tycoon 69. Mein Partner ist auf der rechten Seite, Pavel Citko. Herzlich willkommen. Zdravím všechny u nás doma, ať už jste v Čechách, na Moravě, na Slovensku, z Dubaje, kde panuje skvělý počasí a kde tady máme takovou naši malou karanténu, ale jsme s vámi doma i při těch všech událostech, které tam bohužel se odehrávají, ale máme pro vás a pro vaše potenciální nový členy týmu skvělý zprávy. Máme pro vás nový produkt na startu, máme pro vás těžební mašinku, ale pokud to nikomu neřeknete, nikdo se to nedoví a nic se nezmění. Takže je jenom na vás, jak k tomu přistoupíte, a stačí k tomu málo, protože ty okolnosti, které jsou v Evropě, tak vás nutí čím dál víc být online. A my tu nabídku máme online a stačí se jenom zmínit, kontaktovat lidi a pozvat je na webinář, aby dostali informace. Vůbec nemusí být s vysokou školou, s blockchainem, nemusí to být programátoři, protože v týmu máme od 18-letých studentů, dokonce některý čekají ještě až po dámu z východočeského kraje, který už osmý křížek přibyl a stále svěžím způsobem sleduje všechno, co se děje, protože my měníme svět financí, náhledu na finance, odpovědnost za finance, a k tomu všemu vám stačí internetové připojení. Takže tím, že všichni volají potom, pracujte online, nezdružujte se, nezlukujte se, dokonce s rouškama už musíte všude chodit, tak pro tohletu dobu máme přesně připravený produkt, máme dokonce geniální aplikaci, která bude řešit situaci ve zdravotnictví, bude ji řešit přes vaši kameru, přes váš telefon, budete mít nabídku lékařských služeb, který nebudete muset sedět dlouhý hodiny v čekárnách a odbydete si to online. A i tuto firmu budeme tokenizovat, to je to správné slovo, a to je ta budoucnost. Takže se Štefanem máme pro vás jediné doporučení. Buďte na webináři, pozvěte tam hosty a dostanete takhle na talíři veškeré informace, které budete potřebovat. Pak je to jen na vás, protože digitální nomád, to je ta funkce, kterou vlastně vytváříme, může fungovat odkudkoliv na světě. Stačí k tomu jenom internet, telefon a počítač. Takže mějte se fajn a někdy brzo na viděnou. Čau.